Zdravím tady Trout, vítám vás u 5. dílu Bolt Gunu, kde aktuálně vůbec nevím, kde jsem, respektive kudy jsem sem přišel. Ale, že já jsem přišel. Že já jsem přišel nějak tady. A nebo... No to je super, úplně nejlepší je, když člověk... Vůbec nevím, my jsme teďko... Jo, moment, my jsme tady dobojovali, ne? A já teď jenom musím zjistit, kam se dostanu dál. Tady. Možná. Jsou tyhle blbosti. A nebo jsme tudy přišli? Ne, to je ten vytáh. Jo, tudy jsme přišli, jasně, no tak výborně. Když máme zachytný bod, tak snad se někam dostaneme. Snad se někam dostaneme. Tak, no jo, jenomže... Tam je to okno a odtama jsme přišli, výborně. Kudy se jde dál? Tady to vypadá, že se jde dál? Jo, a tady jsem čekal, že? Jasné, dobré. Hele, našli jsme to nakonec. Sice lehce záhadně. Ale nakonec ano. Hele. Nemyslíš si, že o tobě nevím? Vím. High ground. Dobré, konečně jsme našli nějaké nepřátelé. Tady jsou ty fialové mrchy, jasně. Já bych měl použít tady... Jo, to jsou fialové dveře, výborně. To znamená, my se vracíme k těm fialovým dveřím, protože máme klíč. Hele, zase jsem někam vylez. Asi jsem tady jako úplně lozidnem. No dobré, teď, a teď se tady odsaď nedostanu. Ne. No tak, to je super. Oh, dobré. Fuj. To bylo poprvé, co jsem se dostal někde, odkud jsem myslel, že už se jako nedostanu zpátky. Tak, jo, ty fialové lanterny znamenají, že to jsou fialové dveře. Dobré. OK, s tím můžeme nějak teoreticky fungovat. Tak, fialový klíč mám. To jsme tady. Jsme se vrátili zpátky. A teď je otázka, tady byly ty velké dveře. Ty byly nahoře? Tady jsme totiž úplně začali, že jo, na těch schodech. Tady jsme totiž úplně začali na těch schodech.
teď někde tu. Tam jsme prošli to, jo jo, hele, tam jsme prošli, tady jsme prošli spodem přece. Jo. Takže bychom se vrátili tady. Tady. A, tu jsou druhé fialové dveře, jasně. Ztracený terminátor. Tak, tohle udělal není taky problém, fajn. Fajn, fajn, fajn. Takže jsme se někam dostali. Ještě tady můžou být teoreticky. Ještě víme o zlatém klíči nebo žlutém klíči, že jo. Ale se mi zase nelíbí v momentě, jak mi dávají tolik věcí, tak to jako nemám rád vůbec. Nějaký secret vylepšení, ještě jsme jich hromadu nenašli. A to bude zazarena. No, tak to je víceméně jasný. Oh, demon! Počkej. Aha, oni mě zavřeli dveře. A to je právě to, co já nepotřebuju. Kdo? Plazma zase, bez tak. OK. Tady je nějaký velký prévý, dobré, toho musíme zabít. O, jsem schopný nějak s tím fungovat? No možná. Ale doprčit, dobré, tohle s tom se musíme vyhýbat. Teď je otázka, jestli oni to jakoby, jestli to je nekonečně jich tady nebo není, že? Takže to může být tak, že ten velký prévý, že se hodí. Aha. Dobře, nemáme život. Kde je? Tak, já bych se potřeboval s dovolením dostat někde nahoru. Ať mám vision, ať něco vidím. Tady je ten velký previt. Monížně. A došla mi munice? Yes. To asi chcípnu. No jasně, nemám život. Dobré, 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 dobré. Hádám, že se je tady, no jasně. No teď je otázka, jestli to chceme nejdřív tady nějak čistit. Bych potřeboval fakt jako vědět, jak se dostanu nahoru. Utracení letající prevití. Acha, ty terminátory taky třeba dávat bacha. A neodpalit se hlavně plazmou. Toho, jako těch nepřátel je tady dost. Tohle na ně nestačí. Potřebujem. Zrovna na ně potřebujem těžší arzenál. Dobré, zatím žijem. Sem. Umří. Kolik vás tady je, ty bláho. Dobré, nemám životy. Bacha na plazmu. Jo, říkám, bacha na plazmu. Doprkná další. To není dobře.
tady jsme teď chcípli, protože plazma a končíme, že jo. Bacha, jo. Tady bych dostal ten heavy, což je sice super, ale ne, na to nemám dost munice, nejsouč. Tady dole bychom teoreticky se měli schovat. Ono to vypadá, že ty krabice, jestli to doplňuje munici, tak OK. Potřebujeme heavy bolter, těžký. Tohle možná ještě plazma by fungovala. A, bacha. Bacha. Terminator. Uří. Aha. Dá mě pryč. A konečně jsem se dostal nahoru, výborně. Máme high ground? Paka. Kdo? Jo, zase ta plazma! Do prčíc! Tohle je pěkný hnus, ty plazmy. No a je po mně. Potřebuji nějaké léčení. Se mu ještě můžete na metr. Buď se beru plazmu. Výborně. Asi jako nepřežím. Asi nepřežím tolika životy. Tady, jo, počkej! Nice! Kde jsou? To úplně nevyšlo. Viděl někdo? Jo, pane. Super, možná bych tam na něho mohl najít naházet granaty, ale nevím, jak moc to bude účinné. Aha, dobře, to nefungovalo. A to nebylo dobrý. Řekněme dolů. Hej. To prčí, říkám, že to nebylo dobrý. Ta plazma není dobrý nápad tady na ty chodby dole. Fuh. A je po mně. Jo, ale tady se dávají munice, tady se dává munice. Tady se jako ta munice fakt obnovuje, to tak vypadá. Ještě kdyby se tak chtěli obnovit i náboje, nebo teda respektive... Ale sakra. Ušla munice. Plazma je nejhorší. Nemám život. To nedám. Nehledina. Kdyby jako, možná bych ho ukajtoval nějakým záhadným způsobem, kdyby tady nepřibývali ti nepřátelé. Jo, hele, tady se fakt obnovuje munice. To je docela cool. Blbý je. Blbý je, že se neobnovujou životy taky. I když já už mám pocit, že jsem to tady párkrát vybral. Když nebudeš sumonit, tak tě ukajtuju. Možná. Aha. Že by zůstal už jenom on? Doplňujete se tady nebo ne? Teoreticky bych to mohl možná tou plazmu viděl.
Do prčíc, ne! Tak málo mu zůstalo. Dobré, ale vypadá to, že se neobnovujou, to znamená, já to tady potřebuju vysekat. To znamená, já tady potřebuju zbavit těch letajících prvníků. Tady potřebuji zabít se těch letajících prelitů. Tak, výborně. Dobré, Terminator minus. Bacha, plazma, jasně. Jsem nechtěl. Kreseš. Dobré. Kultisti, jasně. Kde, hlavně bacha, tak já jsem nechtěl. Přesně, říkám bacha na ty plazmy. Do prkna, kde zas je? Potřebuji dostat nahoru. Ještě tady někde jsou totiž ty plazmy zase. Dobré. Druhý. OK. Tady se potřebuji dostat. Sakra. Kde došla munice normálně? Kde seš? Dobroš. OK. Tohle tady zatím nemůžu mít, protože... fakt není munice. Přesně, já jsem věděl, že tu ta plazma ještě někde bude. Fakt jsem to věděl. Kde je? Okay, nevadí. Tak, výborně, těžká. Projdeme, kurno. Do prdele, to bylo co? Že to je ještě jedna plazma někde? Že jo? Dobře, že by ne? Je. Já úplně tak jako nerozumím pravidlům tohoto souboje. Zabijí mu to něco? Trhá mu to něco, nebo ne? Ale fuj. No tady ještě naštěstí máme lékarničky, takže pohoda.
Kde je? Kde je? Ne, to jsem nechtěl. Tady je. Hej, tomu fakt skoro nic nedělá. Ta plazma. To je lepší ten heavy bolter. Dechni, ne, hořím, hořím. Fuh. Ale tady ještě někde jsou lékařstva. Tady. Dobré, nějaké ještě jako věci máme, kde seš? Kde seš, kde seš? Tady. Dobré. Zase. Nevím, v jakým pravidlem se řídí ten oheň. Kde seš, kde seš, kde seš? Tady. Zdechni! Nice! Cípni, blbče. Dobré. Tak, výborně. Tak. Geniální. Hele, pozbíráme munici, pozbíráme životy, co můžeme. Jako úplně v háji by bylo, kdyby věčně sumonil nepřát, jako ty. Kdyby je sumonil věčně, tak to by bylo pěkně napitel. Protože bychom si ho nemohli takhle krásně ukajtovat, že jo. Tak. Teď je otázka, kam se jako pokračuje. Tady? A, tady už je konec mise, ok. Někoho jsme někde nechali. A měla si to skoro žádné security, hej, tady. Tohle bylo strašné kolo. Tady jsem se motal, to bylo hrozné. Sanctum Magistratum. OK. Tak jedeme dál. A fuj, to se nám tady jako komplikuje, zase tady ten fialovej hnus. Zas je tady ten... No a přesně. Jsem říkal, že je tady ten fialovej hnus. Nechcete, abych dneska začít ucípnul, že ne? S dovolením si vezmu heavy bolter. To je přesně ten důvod. OK. Zatím dobrý. Zatím dobrý. Samozřejmě, že náboje málo. Potřebovali bychom vylepšení. Nemáme ani perlice. Nechceš mi říct, že tam mám skočit, že ne? To je blbost, to nedoskočím ani jako s double jump. Bych to nedal. Takže jdeme do jediné možné cesty. Ježíš, hnus fialovej. Z tohohle mi fakt není dobře. To vypadá úplně jak Zinčově Chaos Realmu, ale jako nedělá mi to dobře. Hele, dá se skočit tam nahoru třeba. Nedá. Ale dá. Tak, tady by byl krásný secret, zase tady bohužel paralyze.
Ach jo. Dobré no, jdeme dovnitř. A nemám teda. Tu kurňa jsme jako kde? Jenus fialovej. Musíme šetřit munici. Tyhle malý zmetky jako musíme zvládat konvenčníma zbraněma ten heavy bolt. Au! Ne, do prk, já jsem zapěl, že tady ta díra. Není dobře. Zase jsem se odpalil tou plazmou do prkna. Ej, umřu. To by bylo možná nejlepší nechat se zabít, protože nemám... No. Hej, já nevím, prostě proč letí, proč na mě lítáte z hora do prčne, tady na štru. Že se tady na štru, kurňa. Tak, jsou tady ty letající potvory. Oni tu jsou jako celou dobu cítit, jo? OK, zahrajeme si na tu protileteckou obranu. Ještě někdo? Kolik vás tam sakra je? Fuh! OK. To jsme nějak jako vykydlili teď tady rozbité na maděru. Aha. Výborně. Kurňa. Já jsem tu levej dneska. Tam je jeden. Mohl bych si prosím s klidem prohledat tady ty ruiny a nabrat munici? Velice bych to ocenil, asi ne, co? Geniální. Tak, teď je otázka, jak to tady pokračuje. Tady to nepokračuje, výborně. Dá se tady vyskočit? Patrně! To byla jako řečnická otázka, ne že... Tady by měl vycíklit třeba. To byla řečnická otázka, ne že jako já budu tady skakat po nějakých blbostech. Nemám zájem, děkuji. A, výborně, no přesně. Tak.
ty? Kde seš? To je super, že ses tady takhle zjevil. Mám radost samozřejmě. No ale aspoň můžeme tahat víc munice. Třeba kdybychom ještě bufnout sílu. Dobré, takže první vylepšení je za náma. OK, jdeme dál. Hele, tam je další vylepšení. Potřeba daleko let. Ale fuj. Nemám granaty. No a teď by se mi ten granát jako přidal, tak? Au. Mi spadli dolů? Ne! Ne! Ty blbče! A já jsem bez, samozřejmě za sebe štítu. Kurňa. Tam je štít, ale tam se nedostanu, tam neskočím. Tam neskočím, ale nemyslete si, že jsem neviděl ten secret, já jsem moc dobře viděl ten secret. Tam se potřebuji dostat. Ale jak? To je otázka. Tady máme fumulice. Tak to vezmeme Havik. Tak to vezmeme Havika. Kdyby tady byly tajné dveře jak v Dark Souls? Jo. Tady asi neskočím, co? Asi ne, tohle je moc vysoko. OK. Pokusíme se tam nějak dostat. Kdo zas? Hele, granáty. To se hodí. Je to krásné, je to krásné. Hej, kde jsi tady? Ale fuj. Kde jste se tady zase vzali? Výborně. Ježíš. Nejenže nic nevidím, já jsem ještě naprosto slepý. Ty tady seš. Kde to má pokračovat? Nevím, že mi někdo říct, že se tady jako furt berete. Ha. Ha. Výborně, tady nic není? No jako já nemám život, že? Prčíc. Jakože já vůbec nemám život. Oh, dobré no. To je samozřejmě velice milé z jejich strany, že jako s tím úplně prostě bez života.
Zdrkujeme se sem, jestli tady náhodou něco není. Mrchy. Tady je ta, jo, tady je to vylepšení. Super, ale já bych teď spíš ocenil život, jako než... Tady umřu. Kde to mám? Jo, tady. No jo, jenomže když já tady nepůjdu, tak já si nezabiju, že? Oh, boha jeho a zle pryč, kdo tohle si to vymýšlí? Jak mi jednu dobu přišlo, že je tady sama lékárnička, tak teď mi přijde, že tady vůbec žádná není. Aha, dobré, jo, já to musím přežít, abych to jako se to počítalo, jo? Nevím, co mě čeká. Tak to není zas takové hard. Uj, nebo jako hard, no, jako mám úplně prdané životy, že? Oh. Ale teď bychom to snad měli mít splněno, teoreticky. Jo, a já jsem si zase vylepšil... Že já jsem si zase vylepšil Heavy Bolt. Kůrňa. Žádná lékárnička se mi tu neotevře, krásně, že by mi jako ukázali, hele. Jsme na tebe hodní, dej sem lékárničku, no nic, tak bude houby. OK. Máme dokupy 20 života. To není úplně dobré. Začíná přituhovat. Výborně. Ty, o to seš ty? To prkná! Jsem to přežil? Aha. Dobře, ale kde jsem skončil? Je to vypadá, že mě to nezabije. Dobře. No. Easy. Lékárnička? Ne? Ty kráso, tak tohle byla škoda. Co je? No já bych rád, ale nemůžu. Něco jsem nenašel? Nebo se, ne, já, aha, počkej, takže tady to, já jsem se dostal na začátek. Chápu, aha, jasně. Takže počkej, jestli jsem tady někdy nechal lékařstva. Bych je teď mohl jako krásně využít, bohužel asi jsem nenechal. Já jsem totiž sebral. Já jsem to totiž už sebral, do prkna. Oh, to není dobrý, nejsou lékárničky, vůbec žádný, do prkna, tam to jsme sebrali, to je sice krásné, ale furt nejsou lékárničky. Doháje. Hnus fialovej. Hnus fialovej. Doprčíc. Jo, já vím. Dobré, tak znova. Ještě, že vás to, i když, nezabíjí, no. My bychom
se otočili, dostali k poslednímu saveu, což je... Takhle tak je to akorát otravní, ta dobíhačka. Ale jestli tam vždycky sebereme munici do toho, do heavy boltra, tak to bude dobrý. Já se potřebuju... Mě tam máte ten horizont. To je pěkně na houby. Tady totiž je horizont. Potřebuji běžet rovně. Ne, kruci dál. Tomu se říká jump puzzle. Bohužel není úplně jako dobrý, no, nebo já v něm nejsem moc dobrý. A munice do heavy boltru už se respamuje. Dost dobrý. Ne, sakra! Tohle už byl kousek. Potřebuji dělat... Potřebuji chytnout momentum. Skočit. Já potřebuji chytnout, nenechte mě tady to stříhat. No! Kurňa. Zase tak hard to nebylo, kdybych nebyl lopata. OK, tady nějaké léčení je, ale jak už víme, je ho málo. Tady je plazma, kdybych ji... Fuj, to je hnus fialovej tohle. To je hnus fialovej. Tady se pokračuje dál, nebo co? Tím pádem sebereme nějakou munici, aspoň. Když už ní, a máme hrozně málo života. Úplně neskutečně málo života. V podstatě první parta mě zabije. Měl být v té chodbě. Ono kolikrát není poznat, jestli... A, nebude, není munice, super. Jsem přesně potřeboval, není munice. Kurňa! Dobré, žijem. Musíme to brát zodpovědně. Fakt nemáme na žádné zběsilé akce život. To vypadá, že tam to pokračuje. Zase není ulice. Dobré, zatím dobré. A musím si dát majzla, protože oni se tady teleportovávají a to je hnus. Kde jsou ty časy, kdy jsem je mohl vystřílet tady odsaď? Ha? Hele. Yes! Yes! Dobré. Nějaké životy máme. Nesmíme s nima nakládat úplně nezodpovědně, protože to potom nefunguje úplně dobře. Tak, to vypadá... Vypadá jako kdyby už tady, jako to vypadá jako podobně, kdy, že už jsem tady byl. N-
Nemáme moc munice do heavy toho. Všecko, co bude lítat, tak na... Přesně. Já jsem to věděl. Hlavně zodpovědně. Nice. Tak, sebereme munici. No jasně, protože už nám dochází jako veškerá. OK, hele dobrý. Něco jsem se ztratil. Tak, tohle je, tomuhle tomu se říká chodba smrti. Ale dobré, je tam ještě. Tak, výborně, žijem. Dokonce máme nějakou zbroj a štít. No pecka. Dobí si. Seber munici. Já nemám moc těch heavy. To je trošku problém. Počkat, kde kdo? Jo, zastiletající mrchy. Screamers. Screamers of Zinj. Tak, pecka, naprosta paradička. Jdeme dál. Tak, kluci, kolik vás tu je dál? Jsou zase nějaký vrata. Jenže my nemáme... Tyjo. OK, nic. Nic, takže tady to neotevřu, chcete říct. Zatím. Rozumím. Zatím to neotevřu prostě. OK. Mám také podezření, že to je jako hlavní katedrála nebo něco. Já se podle mě tady tudy vrátím a půjdu dopředu. Vypadá hodně podezřelé tady tohle celé. Hele, něco málo munice do hevíka, super. Přesně tak! Ne! Do prkna! OK. Radši vypotřebuji veškeré granáty. Které si apropo tady můžeme nabrat. Cipni. Tady někde byly granáty, že? Ne! Co to bylo zač? OK. To byl nějaký psychogranát, ale vůbec nevím jaký. Můžete mi prosím dát granáty? Jo, tady jsou ještě. Výborně. Výborně, nějaké granáty potřebujeme mít. Tak, tu partu Terminátoru jsme nakonec zmasili. Super. Ah. Jsem věděl, že těch granátů tady je vícero.
Nějaké životy nás to stálo, ale dobré. Tady je další portál. Super, no, super, super. Kolik těch portálů tady ještě bude? To je otázka. Já si myslím, že my tady jako chodíme tak krásně do kolečka, dokola. Výborně, ale tady... Jo, musíš... ten štít zadu jsem si neměl brát, já si myslel, že můžu mít víc. Můžu, ale ne přes to, ne přes ty velké štíty. Přesně to je ten důvod, jsem si myslel, že si nechci brát ty velké štíty. Protože přepad... A mohlo to dopadnout všelijak. Tak jo, dobrá, hele, dneska všechno. Téhle misi budeme pokračovat zase příště. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.